Strana 47, příklady 1e. Tak jdeme na to. Příklad 412 děleno 12 vypočítáme. Tak jdeme na to. Čtyřku nemůžu zaškrtnout, to je menší než 12, 41 je větší jak 12. Zaškrtávám, pomohu si zaokrouhlování, to je jako 40 děleno 10 rovná se 4, ale tady se mi něco nelíbí. Kdybych sem napsal čtyřku, tak by tohle to bylo 48 a to je víc než 41 a to už by byl průšvih. Ono, tak teďka tady nevyužiju toho, co mi říká to zaokrouhlování, čím mi pomáhá. Tady by mi moc nepomohlo, já tady nenapíšu 4, ale 3. Tak, 3 2 rovná se 6 a kolik chybí do 1 nelze, do 11 to je 5 a jedničku mám zvednutý palec, abych si zapamatoval, že to přičtu k desítkám. 3 1 rovná se 3 a 1 4 a do 4 chybí 0, vidíte? Ještě, že jsem uvažoval. Tak, 5 je menší než 12, sepisují další číslo takže to je jako 50 děleno 10 a to je to samý. Nabízí se mi tady pětka, jo? ale když to tady vynásobím, to je krát 10, 50 a ještě krát 2, 10, to je 60, ne, to tady nemůžu mít. I když mě to, za okrouhlování nám bízí také zase o jednu radější čtyř. Musím o toho pořád přemýšlet. Čtyř 2 rovná se 8, a kolik chybí do dvou. Ne nelze do dvanácti, čtyři, jedničku si podržím. Čtyřát 1 rovná se 4 a 1 rovná se 5 a do 5 chybí 0, ještě, že jsem to takhle udělal. Zbytek 4 tak zbytek 4, tak teďka tady mám víc místa, takže můžu zkoušku províst sem, nemusím se s ní tlačit tady, co budu zkoušet, 34 krát 12, pravítko, tak

Jednička k tomu, a tady čtyři. 412. 412, počítal jsem dobře. No a na koho čeká tohleto? No samozřejmě na vás. Takže tohle už opravdu všichni vypočítejte, ať se přesvědčíte, zda to umíte nebo ne. Přerušte video, za chvíli se sejdeme na řešení. A to. Slíbené řešení je zde, já si zkontroluji 34 zbytek 4, výborně, takže vy 369 děleno 91 rovná se 4, zbytek 5, tak. Příklady na procvičování dělení dvojciferným číslem za pomocí zápisu zkráceného jsme v tuto chvíli vyčerpali, tak doufám, že jste pochopili. Pokud to vám ještě nejde, nebojte, přijdou další videa s dalšími příklady.